Takže dobrý den, rád bych vás přivítal na mistrovství České republiky mládeže ve sportovní střelbě. V Brandýse nad Labem se celý den střílelo. Na zdejší základní škole se totiž 7. dubna uskutečnilo mistrovství České republiky mládeže ve střelbě ze vzduchové pušky. Do finále se probojovalo 150 střelců ze 17 střeleckých klubů. Žavým kandidátem na vítěze byl určitě celkový vítěz Martin Tuček z Manušic a v dívkách mladších byla určitě žavým kandidátem Karolínka Brabcová. Soutěžilo se celkem v 6 kategoriích, v každé na 30 ran v leže. Naši střelci se umístili na docela hezkých místech. Můžu zmínit třeba ve starších žácích Dominika Klimenta, který se nám prostřílel až do finále. Skončil nakonec na celkovém 8. místě. Moc pěkně střílel Filip Girtler a Adela Girtlerová, kterým bohužel o bodík uniklo to finále. Skončili oba dva svorně na 9. místě ve své kategorii. Moc hezké umístění udělal Honzík Cestr, který v kategorii mladších žáků skončil na, myslím si, moc pěkném 7. místě. A úspěch, který nás asi nejvíc těší, tak v družstvech ve starších žácích, vlastně družstvo Kliment, Girtlerová, Girtler nám udělali 3. místo a vlastně vyrovnali dosavadní český národní rekord. Bohužel ty dvě družstva před nimi nastříleli ještě lépe. Samotné mistrovství mělo i specialitu. Šlo o finálový závod, kde se střílelo na elektronické terče. Dalo by se říct, že je to systém olympijského finále nebo evropského finále. Mluvilo se o tom několik let již na Českém střeleckém svazu i mezi střelci, že by bylo dobré toto zavést. Nikdo to zatím neuvedl v praxi, až my jsme se teda odhodlali k tomu, domluvili jsme se s plzeňským klubem, který tuto elektroniku má k dispozici, zapůjčili jsme si ji i s jejich technikem a v kategorii starších žáků jsme toto finále uspořádali.